Už dost. Už dost, tebe. A teď pojď a ukaž, co jsi způsobil. Po tolika letech to máš na válce. Co? Už to neče nebo ne? Opatrný, opatrný. Jo. Já jsem ho nenašel, jo, teď víš. Jak jsem říkal. To byl on to vej. Takže jsem dělal, no. Takže jsem dělal, no, asi jsem moc dělal někde nějaký nejvníky, kde se to vidět, jsem dělal, víš? Ale to je to na hoře, na boudě. Ne, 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 ne. To byl u nás. To byl u nás. Já jedním se taky pamatuje, že tam byl. Takže jako musel tam být, no ale jako s tím by se mě nepovolil. Já to říkám, neboj to sloupit. Čau. Tohle ta vlna tam je před tebou? Jo. Bejba. Bejba. Máš se, ale. No počkej, to se bude zasadit ještě někdo se mnou taky. To je z toho otáček, než ho budu říct. Můžete povolit sám, ne? To není 98. Máš tady za sebou. Já se ho víc neotačí, jako jestli bude, já nevím. Já bude si žádný ten závis, jo? Myslím, že to jde skvěle. Zatím jo. Tady ne, ale 3 metry jenom. Milane, jsi dlouhej. Běž to na mazadu. Trošku vás zavíjí, pojď ho na mazadu. Počkej, aby se neschodil, ale. To je jedno. To je nějaká sranda. No? Ten tam není teda asi, vidí, Jardo. Jardo, čuva. Ten je dole z druhé strany. Ne, přijde je Brlenka. Tam je to bahu. To se hejbe, vole. No? Už se hejbe voda. No? Už. Už, je to dobrý. Dobrý! No, až ho tam nechcucne. Já se jde podívat. To je smrádek. Nějaká no, slyším. Ne, nejsem. Ty vole, ta díra. Jo, dobře. Dobře, ještě se vykopím, ne? Akorát jste říkal, že možná nebylo špatný, kdyby před ten šoupě udělali ten nový bel a nemuseli vůbec kopat ráz, jo? No, oni nebylo tam nebo trubky. Oni to viděli kompletně nový. Já vím, ale tam nežím tak trubky. Já vím, no. To už je projekt hotový. Já vím, ale že škoda, bude to hrát dneska. Není to našeho, takže musí vydržet.